Lidičky, věříte, že jsem z nějakého záhadného důvodu najednou šíleně dostal chuť si dát Warcraft? Trojku samozřejmě, to vidíte tady, ledový trůn. Ale vzhledem k tomu, co jsem zažil, a nejenom já, ale asi všichni na světě, co se týkalo té věci, kterou ani se neodvažuji vyslovit, a to je Reforged. Covid z toho dostanu. Tak jsem si loadnul starou verzi Warcraftu, to znamená klasickou Warcraft 3, Ledový trůn. A že vám ukážu se nějaký záznam, který jsem kdysi dávno odehrál se svým bývalým kamarádem, který vystupoval na internetu pod přezdívkou Ice Load. I když tady se teda jmenuje jinak. Hráli jsme to 5. listopadu 2008 proti dvěma náhoďákům. Trochu spoiler, nevadí. Samozřejmě tady má sam noob. Šel za náhodného, hodilo ho to na elfy, zatímco já, jak jste viděli sami, když to tady, aha, když to tady skočím nahoru, tak já jdu za orky klasicky, proti nám potom jde Unreal Noob, jde za Undeady a jeho spoluhráčem je Pain Revenger, který jde za humany. Tím pádem je tady vlastně hezky zastoupena veškerá rasa, která je ve Warcraftu 3 dostupná. Jenom bych rád řekl, člověče, chtěli byste víc Můžu se do toho Warcraftu? pustit? Já teďka s dovolením pauznu, ať mě to. A nebo vlastně to můžu nechat běžet, protože ten začátek není moc zase tak zajímavý, protože je furt dokola samé, je ten stejný oltář bouří, orkská nora. Jo, to je furt to stejný dokola. Takže chci říct, chtěli byste více Warcraftu Můžu se 3? do toho Já se pustit? přiznám, že jsem ho jako se snažil natáčet, chtěl bych ho natáčet, protože přece jenom Warcraft 3 je jedna z her, kterou jsem hrál ve svém životě do aleluja. Ale naprosto do aleluja. Dobrých 10 roku jsem hrál Warcraft 3, pak už jsem ho Můžu se jako do toho odložil. pustit? To je stejné jako COD 1, 2. Mám to A hotové. pak chvilinku i 4, ale 4 vyloženě jako minimálně. Já dám schválně o pár neznám, abychom viděli, že my momentálně nic nevidíme. Ještě do úvodu stojí za to zmínit, že je Můžu to se do mapa toho pustit? Turtle Rock, neboli Želví skála v češtině. Unreal Noob píše OMFG, což úplně nechápu co. Jo, Jiřa vtipně napsal OMFG opačně, můj spojenec je noob a už Můžu se chápu do proč, toho protože pustit? dělá obranu a staví pěšáky, můj taky, píše Jiřa. Má tady, pokud se dobře nemýlím, 6. Jo, sam noob píše také můj spojenec, Ice Lord taky, já mu říkám Ice Lord, se v tom vyznám. Ale Můžu tady se má do 6 toho sedláků, což Mám samozřejmě to špatně, protože hotové. maximum je 6. A maximum 5, i když samozřejmě tady koukám, že Jiřa kritizuje někoho za to, že tam má moc lidí v dole a zároveň s tím nechal svého peona stát tady po dostavení Máčepel kasáren. prahne po pomstě. Máčepel praha nepopomstit, to znamená Blade Master, nic zajímavého, co jede Ice Lord, ten tady má lovce démonů, to je taky docela klasická, síň lovců, Jiřa tady, možná to vypadá, že jde creepovat, ale naopak jde do tohohle skřetí obchodu, kde prodám. Tak ne, tak já jdu rovnou harasovat, OK, tak to mě překvapilo, tak to jsem zaražen, ale dobrá. Důležitý je, že on tady jde, jasně, naskautoval už tady Andeda, předpokládám, tady je DKčko, to není zase tak překvapující. On masuje pavouky a naopak já jdu tady harasovat. Já tady jdu harasovat Humana, protože vidíte sami, on tady má pilu, má tady kasárna, Mám to ani nemá hotové. žádnou farmu, to znamená, že tenhle kluk skutečně moc úplně neví, co dělá, tak to musím nechat tady, jak se jmenuje, Unreal Noobovi, že jako nic Je moc, to dokonce naše spojenectví kovárna. napadeno. Tady koukám, že Undead jde harasovat teda stromovec války, který chce Ice Lord použít na creepování tady tenhle zelený. Byl Ale dokončen. vzhledem k tomu, co tady momentálně vidím, si to dovolím ukončit, protože ten človíček fakt úplně nevěděl, co dělá. A radši pojďme na ten druhý záznam. Chyba. Jo, tohle mimochodem, že jsme hráli proti sobě. To je toto. Což je na stejné mapě, se dívám, ork a člověk. My oba jdeme za náhodný, což je zajímavé, tím pádem Ice Lord jde za humany, což je rasa, za kterou většinou hrává. Ježíš Maria, já jdu za elfy, mě to hodilo elfy. Oproti tomu naši protihráči jdou Sub-Zero S jde za orky a jak se jmenuješ? Dexterux jde za humany. Tím pádem takový poloviční Mirror's Match.
jsem zvědavý, jak za ty elfy půjdu, protože elfové byla moje druhá rasa, kterou jsem hrál ještě v Rochu, kde jsem másoval archerky a připadal jsem si strašně cool, protože to v Rochu prostě fungovalo a když jste to rushnuli, tak jste to těma archerkama ustříleli. Jo, to bylo ještě Roch, to všechno bylo fajn, to bylo všechno super bombastický. Bože, než vyšel Ledový trůn nebo Frozen trůn, přiznám se, já jako hodně kombinuju české a anglické názvy, jo, těch jednotlivých jednotek, datadisků, map, čehokoliv, budov, tudíž jestli budu říkat občas DKčko a občas řeknu Rytíř smrti, nebo v tomhle případě Lovec duchu, ježišmarja, lovec démonů, to znamená Demon Hunter, DHčko, jestli budu říkat DHčko, nebo lovec duchu, démonů, tak myslím úplně tu stejnou jednotku, doufám, že je to lovec démonů, pamatuju si to dobře pro boha. Tak zatím Jíře ještě nemá, no, tak Jíře tady trapně nepostavil měsíční studnu. Ale abych se konečně vymáčkl k tomu, o čem jsem chtěl mluvit. Tak jestli byste měli zájem o další Warcrafty, klidně i třeba bych se obětoval a zpátky nainstaloval to Reforged, abych hrál něco aktuálního a je to lovec démonů. Vůbec s tím nemám problém, ale dejte mi prosím o tom vědět. Třeba já nevím, do komentářů napíšu nějaký svůj komentář, chtěli byste, nebo chcete mě, a pište, jo. Nechci dělat nějaký takový, když tohle video získá 100 lajků, tak natočím další video, to mi přijde jako odporný. Jo, tady tyhle čárečky, které jste právě viděli teďka kolem těch jednotek, respektive budov, znamená, že to ovládám já. Protože v rámci Warcraftu 3, když jste hráli týmově, tak šlo nastavit, že sdílíte spolu jednotky. Respektive jakoby celou svoji frakci. To znamená, když já jsem na to klikl, tak já jsem třeba teďka tady postavil Ice Lordovi, nebo začal stavět farmu. Jo, to stejný tady vidíte a tak dál a tak dál. Tady já taky už, ne, tak to je naopak skautování ještě našeho humana. Jo, to jsme si vždycky nastavovali, protože to bylo rozhodně lepší, než když jsme na sebe řvali, no dělej toto, jo, tak přece no. Konečně se můžeme pomstit, tady je samozřejmě, jsem tu a připravená. A nedělám nic jednoduššího, nic propracovanějšího, než že si hraju na progamera, to znamená používám stormové zvválky na útok na creep, aby oni útočili do toho creepu. Jo, koukám, že mi to teďka ovládá a naopak vaše on. Budova je dokončena. Zatímco já nevím, kde co dělám. Přiznám se, že nevím. Stavím stormové zázraku, což je obchůdek, síň lovců, abych mohl masovat huntresky. Jo, což je ono. Místo lovky řeknu huntresky. Prostě to jako to už nezachráníte. Tak, mám to tady plášť stínu, co se děje u soupeřů, tady vidím prvního grunta, jo. Jump, grunt. Ale to myslím, že už jsem vysvětloval několikrát. Pán mečů, jo. Má čebel, prahne po pomstě. Má čebel, prahne po pomstě. Aj! Vaše budova Ježišmarja, on má ladina. Tyhle kluky jsme tak šíleně všichni nenáviděli ve WoWku, protože měli to svoje debilní vajíčko. Vaše budova je dokončena. A ne, jsem nesmrtelný, haha. Koukám, že stechuju už na strmové zvěku, tady nakupuju, koupil jsem si slabý lektvar. Bystrosti ten, jo, já jsem si myslel, že ten plášť stínu jsem prodal, ale já jsem ho tady nechal, protože jsem amatér. Mám druhou archerku, síň lovců, to znamená velice brzo, jakmile asi bych měl postavit, no, mám 22, jo, tady mám druhou měsíční studnu, tak to potom v pohodě. Už dělám, ne, pořád dělám ještě archerky, tady mezi tím můj spoluhráč, tady creepuje ten prostřední creep, snaží se sejmout především tohle ogřího čaroděje, protože z něho padají předměty, já tady dělám, naopak creepuju tady tenhle, taky žlutý creep. Naši protihráči tady teprve dávají toto. Přiznám se, Loladin je sice super jednotka, ale respektive hrdina, ale jako druhej, protože healuje samozřejmě, ale Archmage neboli Arcimák je zkrátka OP za humany. Protože především ten zatracený elementál. Můj lovec démonů už je na dvojce, předpokládám, že to stejné se dá říct ano i o Arcimágovi, který už je skoro na trojce, ale koukám, že a slyšel jsem, že tady spadl, to znamená zemřel první footman, což je bezesporu škoda. Já zapomínám používat alt. Ork tady creepuje, to znamená ne já, ale náš soupeř creepuje tady ten creep mezi nima. Koukám, že jako první svoje kouzlo si dal to rozdvojení, což jako proč ne, ale přece jenom ten první huntreska.
Ale chci říct, že je samozřejmě lepší to zneviditelnění, protože to dává damage speciální. Naopak Loladin nemá healování, ale to zatracený vajíčko. Když se přiznám, že v tuto chvíli asi si dal ten heal jako druhý kouzlo. Takže dost možná to má vymyšlený. Tady je dozorcův ochránce, což není nic jiného, než když to pauznu. Tak když tady někdo půjde, tak my to uvidíme. Je to nezranitelné, ale trvá to myslím jenom omezenou dobu. Teď si nejsem přesně jistý, jestli 5 minut. Ono to asi předpokládám spadlo z toho. Tak ne, tak vypadá to, že to bylo jednorázovka na použití. No ale důležitější asi v tuto chvíli je to, že já tady objevil creep nezabitej. Protože mezi tím, ale naopak pozor, teď to zpomalím. Jo. Dotechoval jsem, postavil jsem další huntresku, nebo respektive vylezla mi další huntreska, tím pádem já jsem měsíční. Potřebuji postavit další měsíční studnu. Dotechoval jsem, což znamená, nevím, jestli pojedu medvědy nebo cokoliv dalšího, ale důležitý je, že jsem teďka tady objevil tohohle polomrtvého pána mečů, což já jsem teďka schválně zpomalil a snažím se ho killnout, protože on tady dodělává teprve tu zatracenou želvu. Já mu vysávám manu, díky čemuž jsem mu trochu snížil level, on dostal level, teda z životy, díky čemuž on ztratil životy, dostal sice level, ale umřel. To jsem teda okomentoval geniálně, ale jste mě pochopili. On tady teda nechává ty grunty a nechává je být. Člověče, i vy dva nejste úplně nic moc, i když asi jsou lepší než ti předtím. Navíc je tady další grunt. Oni jsou tři a já asi povraždím úplně všechny. On se mi tady snaží zabít tu huntresku, ale předpokládám, že s ní uhnu. Human jde na pomoc. Všichni tři grunty jsou minus, vysává manu, on si dal vajíčko, jej. Hlavně bacha tady na tu huntresku, Jiřino. Snažím se jí zneviditelnit, protože je noc. A je 3:45 ráno, tak to je v pohodě. On mi zdá se zaměří především mého hrdinu, což mě ale absolutně nevadí, protože já mu mezi tím můžu pokilovat ty jeho zatracený footmany. On ho healnu, ale naopak umřel tady tenhle. Jo a ještě často míjí, protože já mám talisman uhýbání, který předpokládám jsem získal tady z tohohle creepu. Za zádama humanu se objevuje další human, on si healnul dalšího toho zatraceného footmana a teď dostal velice zajímavý sur, ale bohužel měl svitek městské brány, takže se teleportuje zpátky do své základny. On začíná spamovat střelce, my tady něco udělali, my jsme tady pingnuli, což chápu co, protože se tady objevili další footmeni toho protihráče, což nebude pro nás představovat asi žádný zásadnější problém, já tady obíhám armádu, aby je mě pronásledovali a to bylo všechno. Tak, co bude Jiřa? Dělat stromové z větru, jasně, takže budu dělat ty chlapíky s těma hulkama, což teďka si nevybavím, jak se jmenujou. Tady mi zbyla huntreska, Jiřo, další, ty. Naši bojovníci potřeboval bych další měsíční studnu, tady tenhle plášť stínu tady pořád zůstal, což dost pravděpodobně možná ignoruju už v tuto chvíli schválně, nebo jsem si ho fakt nevšiml. Měsíční studny jsou můj zásadní problém, stromově zjetr už je takřka dokončen. Co se děje u soupeřů, armáda tady včetně pána mečů byla obnovena, techuje se a pozor, Jiřa si dal na gýskou čarodejnici, která má tu skvělou feature, že má takový ty blesky, který zabírají více nepřátel a předpokládám taky, že jsem to viděl v nějakým profi replay, tak jsem si připadal strašně cool, že to dělám a že jsem si myslel, že vím, co dělám. Tak, human tady spamuje pořád, ale myslím si, že my teďka půjdeme na orky, který už jsme i potkali. Tahle hunterska padne velice rychle, protože je Jiřa amatér. Já tady mám nakliknutý toto, teď jste viděli právě ty blesky, ale zasáhlo mi to jenom jednotku tady tohohle trolilovce hlav. Co se přiznám, nevím úplně co jede, huntreska by měla utéct, ale nemůže, protože tady zavazí tenhle footman, už se podařilo. Já se zaměřuji samozřejmě na pána mečů, který okamžitě chcípl, teďka mi trochu tady zavazí ten creep, který do toho vlezl taky, já to zpomalím přece jenom. Můj hrdina docela jako dostával nátřesk, koukám, že ho pronásledují. Některé moje jednotky zaútočily přímo na ten creep, protože lol. Jemu jako druhý hrdina vylezl Tauren Chieftain, to znamená náčelník Tauru, který nevím, co má, jestli má dupnutí nebo cokoliv jiného. Mně umřela, myslím si, huntreska, tady je.
velice brzo bude, má dupnutí, velice brzo bude následovat druhá, respektive třetí, ale myslím si, že to vůbec nemusí vadit, protože jeho trolilové zahlav je mrtvý, za chvilku padne i tenhle. Tenhle hrdina, dostal jsem level, protože přišla další vlna, blesková, ze spodu se přiblížil human, my tady mezi tím doděláme creep, já už mám taky level 4. Firebrand, to je docela hezký, už teďka i dokonce ta čarodějnice má level 2. U níž mimochodem si nepamatuju, jaký je v angličtině název. Trošku je blbý, že já ji tady nechávám úplně zbytečně umřít, protože jsem lolek. A teprve teďka jako jsem si všiml, že moje hrdinka dostává docela nátřesk. My jsme tady dodělali ten creep, mě umřela další huntresska, umírá mi i druhý hrdina. Tím pádem bych asi měl docela jako začít na tom pracovat. Dobrý je, že mě human pronásledoval. Tím pádem... Ty budou katapult, what the fuck? Od orka se objevil katapult a teď už je to pouze human versus human, i když já tady mám dvě archerky, no. Jenom by mě prosím zajímalo, co se děje tady u mě. Stromové z větru je dokončen, Huntresska tady běží za mým hrdinou, protože ten se jde healnout. Ale to je asi tak všechno. Tudíž v tuto chvíli si myslím, není nic důležitějšího, než se podívat sem, protože z mé strany toho příliš mnoho neuvidíte. A tohle si myslím, že je poměrně jednoduchý pro ty footmeny, pro ty pěšáky, kteří mají ještě navíc zaplou, nebo nemají zaplou? Asi vypadá, že nemají zaplou tu funkci, že by jako měli štíty zvednutý, tím pádem by... Jo, on dokonce ještě udělal tady toho... Rydera, uf. Je pravda, že i tenhle hrdina má docela málo životů, ale už je na levelu 5, což si myslím nebude zásadnější problém. Katapult velice brzo taky bouchne, nebo respektive se zboří. Ježišmarja, jsem postavil jezdce na hypogryfu. Tak teď nevím, jestli jsem se uklikl, nebo jsem to myslel vážně. No ale... Jo, teďka vidíte, teď mají zvednutý ty štíty. Tak ono to není vidět jako stav, jako efekt jednotky, ale mají to zvednutý. A jak uslyšíte takový ten zvuk, pokud já někdy přestanu mluvit, tak to bžum, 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 tak oni to odráží. Loladin je mrtvej, jediný, kdo se oživil, je Tauren Chieftain, tahle věžka je spíš vtipná než cokoliv jiného. A Jiřa tady hrdinsky přiletěl s jednou lovkyní, nebo respektive lučišnicí na hypogryfu, Dexteru opustil hru, což byl ten human. A po pádu tohohle Tauren Chieftaina si myslím, že úplně to stejné se dá očekávat i od našeho remake, od našeho soupeře Sub-Zera. Jiřa píše GG, taky jsem si oživil hrdinu, ale to asi nikoho... To se tak nemusí trápit. Remake, OK. Není problém, nejsem si úplně jistý, že jsme něco takového udělali. Proč? Stejně si na hovno? Stejně to neumíš? Taky hezký, teď úplně... Jo, tady byly ty blesky hezky vidět, to zasáhlo asi několik peonů, ale tím to skončilo. No a když se podíváte na ten graf APM, tak se asi dá bez problému říci, že jsme byli... V podstatě celou dobu lepší, jedna malá chvilinka kolem té 6. minuty, kdy Iceloadovo APMko kleslo pod Sub-Zerovo, byla asi výjimka, protože jinak jsme na tom byli opravdu nejlépe, přičemž je zase hezký, že oni byli docela taky vyrovnaní, tudíž jediný asi takový zásadnější rozdíl byl v tom, jakým způsobem jsme to zahráli my a s jakým to zahráli oni. Takže ještě jednou mi dejte prosím vědět do komentářů, jestli byste chtěli vidět nějaký Warcraft, ať už starý, to znamená takovýhle záznamy, nebo nový, že bych se obětoval a nainstaloval to. Mějte se krásně a byla to dobrá hra.